Takže lidičky, já vás zdravím. Dneska vám ukážu moje nálezy jako blombičky a tak. No, jsem tady měl včera světlo, tak jestli musím se... sehnat tady tuhle. Že jsem na to šahal, on to bylo tak našahovené, až to prasklo, no. Tady používám takovou lampičku. Já to by to chtěla i vypnout, i zapnout, nevím. Možná to necháme vypnuté. No, takže to zapnu. No a tady jsou vlastně blombičky, které máme vlastně. Jak se na ně můžeme podívat, zhruba. Já vím, že to asi to, mě to jako nezajímá, jako ty blombičky, jo. Možná jako mlináře nebo něco, jo. Kdybyste někdo věděl, koho to zajímá. Tak když tak mi napište, nebo pošlete odkaz, jo. Ještě bychom se s ním nějak možná domluvili o nějaké stránce. No a snou jeblo jen z toho. Mají z krabičky, to mám tady v téhle krabice ozené ty blombičky, takže jako tohle jsou všechny vlastně moje blombičky, které mám vlastně. Jsou některé pěkné, některé ne. No vlastně všechny blombičky jsou pěkné, že? Počkej, já. Počkej, tam streamujeme, takže tak. No a teď bych vám vlastně chtěl ukázat ještě... Bordel, že? To udělal, no tak jasně, je to z liny, já jsem to ani nečistil, jako to. No a teď vám ukážu... rožné světlo. A teď jdem na ty ambrozové knoflíky. Nebude to dlouhé video, bude to krátké, stručné, jednoduché. Tak jdeme na to. Musím tát, takže máme tady knoflíčky, jo. Klasika, klasika, klasika. Tady mám nějaký... Počkejte, já to možná i vypnu to světlo a to jde možná i vidět, možná to bude odraz, nevím. Tady jsou krásné. To tady nemá co dělat. Devátý plup. Zásli zpátky. Takže tak, no. Tohle jsou ambrozové knoflíky nějaké, které mám. A tam mám kupu blomb. Takže nic zajímavého. Jen tak jako no, další videjko. Zase jsem nebyl na hledačce, ale zítra v neděli se pokusím jít hledat, jo? Takže nebojte se, určitě se to nekončí. Tak jo, tak se opatrujte a myslím se pamparově a pokud se vám to líbilo, jako video líbilo, tak dejte paleček na vrch. Já se s vámi loučím a myslím se pamparově. Tak jo, tak ahojky.